Každou traumatickou událost musí lidská psychika zpracovat. Každému to ale trvá jinak dlouho a stejné to bude i s tragédií, která se odehrála ve čtvrtek. Podle odborníků je důležitá i okamžitá pomoc, kterou zastávají intervenční a krizové linky. Sněžení naopak potěšilo milovníky lyžování, kteří vzali hory útokem. Střediska, která jsou v provozu, hlásí ideální podmínky a spokojeni jsou se začátkem vánočních prázdnin i hoteliéři. Německá opoziční CDU požaduje deportace nelegálních přistěhovalců mimo země Evropské unie. Přidává se tak k návrhům, které zazněly už i ve Velké Británii a Itálii. Možnými státy, kam by mohla Unie uprchlíky převážet, jsou Ghana, Rwanda nebo třeba Gruzie. V Česku se chystá největší revoluce v zálohování. Připravovaná novela zákona počítá s tím, že v obchodech se budou vracet PET-lahve i plechovky od nápojů. Ministerstvo životního prostředí počítá s tím, že vznikne 11 000 odběrných míst. Podle ministra školství musí vzniknout společná strategie, jak podobným rizikům předcházet. Některé školy přijaly opatření už včera. Momentálně se dají pořídit až o třetinu levněji. Lidé se už před časem zásobili na několik let dopředu a zájem o dřevo tak opadl.